Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál LKO 123 se věnuje elektronovému obalu atomu a zápisu elektronové konfigurace prvků. Nejprve se pojďme věnovat tomu, jak se vlastně uspořádávají elektrony v elektronovém obalu. Z minulého učiva již víme, že elektrony obíhají kolem jádra po určitých drahách. Tento model patří k zastaralým modelům, ale pomáhá nám více pochopit rozložení elektronů v elektronovém obalu. Nejblíže k jádru jsou elektrony na takzvané první elektronové slupce neboli první energetické hladině či také první vrstvě. Na této vrstvě se vyskytují pouze dva elektrony a jsou obsaženy v energetickém stavu, který nazýváme s-orbital. V tomto energetickém stavu může být buď jeden elektron, anebo dva elektrony, které se liší svým spinem. Proto označujeme odlišnost spinu opačným směrem šipky, která naznačuje elektron. V realitě si můžeme představit s-orbital jako kouli, která symbolizuje pravděpodobnost rozložení elektronů kolem jádra. V případě, že bychom pokračovali s obsazováním elektronů, tedy bylo by těch elektronů více než dva elektrony, tak se začnou obsazovat do druhé slupky, druhé energetické hladiny. Nejprve se obsadí opět do s-orbitalu, kde může být maximálně po dvou elektronech, a na druhé slupce se již objevuje další typ orbitalu, který se nazývá p-orbital, a jedná se o tři vzájemně propojené degenerované stavy, kdy každý ze stavů může pojmout dva elektrony, tedy tři degenerované stavy mohou pojmout dohromady až 6 elektronů. Protože se p-orbital skládá ze tří degenerovaných stavů, tak v reálu si můžeme představit výskyt elektronů ve třech různě natočených prostorových útvarech, které se nejblíže podobají mašličce či osmičce, jak je vidět na obrázku. V případě, že bychom potřebovali obsazovat další elektrony do třetí slupky či třetího energetického stavu, tak se zde kromě orbitalu S a orbitalu P již objevuje orbital D. Tento orbital je tvořen pěti degenerovanými stavy, z nichž každý je schopen pojmout dva elektrony. Tedy orbital typu D může dohromady pojmout na třetí slupce až 10 elektronů. Jak vypadá prostorové rozložení orbitalu typu D, vidíte na obrazovce. Protože v tomto orbitalu máme 5 degenerovaných orbitalů, tak na obrázku vidíte 5 různých prostorových útvarů. Každý z nich může obsahovat až 2 elektrony. V případě, že bychom pokračovali dále ze třetí slupky až na čtvrtou slupku, tak se ve čtvrté slupce objeví mimo orbitalu S, P a D ještě orbital typu F. Ten obsahuje dohromady 7 degenerovaných stavů, kdy každý z nich může obsahovat 2 elektrony, tedy dohromady orbital typu F může v sobě zahrnout až 14 elektronů.
v prostoru, vypadají tyto energetické stavy tak, jak vidíte na obrázku. Protože máme 7 degenerovaných stavů, tak máme 7 různých prostorových útvarů, z nichž každý může obsáhnout až 2 elektrony. Výsledkem tohoto povídání je tento závěr. Elektrony se postupně v elektronovém obalu uspořádávají od první elektronové slupky až po poslední elektronovou slupku. Nejprve se obsadí v první slupce S-orbital, v druhé S-orbital a následně P-orbital, v třetí slupce se přidá D-orbital a ve čtvrté i F-orbital. U degenerovaných orbitalů se nejprve obsadí každý degenerovaný stav po jednom elektronu, až potom následuje párování. V jednom stavu mohou být pouze 2 elektrony, ale vždy s opačným spinem. Uvedená pravidla jsme ve výuce pojmenovali jako výstavbový princip, Hundovo pravidlo a Pauliho vylučovací princip. Pojďme ke konkrétnímu prvku. Jak se uspořádávají elektrony v elektronovém obalu kyslíku? V periodické soustavě prvků zjistíme, že kyslík má 8 elektronů. To zjistíme podle protonového čísla. Toto číslo nám označuje počet protonů i počet elektronů příslušného atomu. Pojďme tedy těchto 8 elektronů rozdělit a rozložit do elektronového obalu. Kolem jádra máme nejprve první slupku. Tato první slupka obsahuje jediný typ orbitalu, a to je orbital typu S. Nejprve se v něm umístí první elektron, následně druhý elektron. Více se na tuto první slupku nevleze. A protože má kyslík 8 elektronů a ne 2, tak se musí další elektrony začít umísťovat na druhé slupce. Na této slupce je nejprve orbital typu S, který opět obsadí 2 elektrony, a nyní již máme ze všech 8 elektronů umístěných dohromady elektronů v počtu 4. Další typ orbitalu, který se vyskytuje na vrstvě číslo 2, je orbital typu P. Nejdříve se do orbitalu umístí elektrony po jednom, takzvané Hundovo pravidlo, a až následně se začnou elektrony párovat. A protože už nám zůstává pouze jediný elektron, abychom měli dohromady obsazených 8 elektronů, tak získáváme pouze jediný pár a 2 elektrony nespárované. Nyní můžeme zapsat elektronovou konfiguraci, tedy rozložení elektronů v obalu. Nejprve se obsadí v první vrstvě, proto napíšeme jedničku, 2 elektrony do orbitalu typu S. Napíšeme typ orbitalu a index 2. V druhé vrstvě se obsadí opět v S orbitalu 2 elektrony, proto zapíšeme dvojku jako symbol vrstvy, typ orbitalu a následně počet obsazených elektronů. V druhé vrstvě máme také orbital typu P a v něm se obsazuje už zbývajících 4 elektrony. Vždy nás zajímá, kolik elektronů je v poslední valenční vrstvě, tedy kolik elektronů může vytvářet chemickou vazbu. V našem případě vidíme, že poslední vrstva je druhá a v ní se vyskytuje dohromady 6 valenčních elektronů. Kontrolu správnosti naší konfigurace můžeme provést opačným způsobem, tedy zjistíme, zda tato konfigurace opravdu odpovídá kyslíku.
Nejdříve musíme projít přes prvky, které mají pouze konfiguraci v první slupce. To je vodík a helium. Vodík má jediný elektron, helium dva elektrony. Následují prvky lithium a beryllium. Lithium má tři elektrony, z toho dva jsou v první slupce a jeden je v druhé slupce. Beryllium má v druhé slupce dva elektrony. Bor má v p orbitalu další elektron, uhlík už má čtyři elektrony, dusík má pět a náš kyslík má právě v druhé slupce šest elektronů, z toho dva jsou v s orbitalu a čtyři jsou v p orbitalu. Shrneme-li všechny informace, můžeme konstatovat. Elektronová konfigurace kyslíku, neboli rozložení elektronů v obalu, je 1s2, 2s2, 2p4. To znamená, že nejprve se dva elektrony usadily do první elektronové slupky v s orbitalu, potom se ve druhé slupce obsadily další dva elektrony v s orbitalu, ale protože má kyslík 8 elektronů, tak bylo stále nutné obsadit další 4 elektrony. K tomu posloužil p orbital na druhé slupce. Nejprve se obsadily elektrony do p orbitalu po jednom, až následně nastalo párování. Tedy v p orbitalu jsme měli jeden spárovaný stav a dva nespárované stavy. Poslední vrstvou je druhá vrstva. Ta obsahuje dohromady 6 elektronů kyslíku, proto má kyslík 6 valenčních elektronů. Podívejme se, jak se uspořádávají elektrony v elektronovém obalu atomu síry. V tabulkách si zjistíme, že protonové číslo síry je 16, tedy síra musí mít 16 protonů a 16 elektronů. Jak se těchto 16 elektronů rozmístí v elektronovém obalu? Nejprve se elektrony umístí do nejbližší elektronové slupky k jádru, a to je první slupka, která může mít maximálně dva elektrony v s orbitalu. Další elektrony se umístí do druhé slupky, která má taky s orbital, ale ještě navíc i p orbital. Když se všechny orbitaly obsadí postupně jedním a následně druhým spárovaným elektronem, tak spočítáním těchto elektronů zjistíme, že v první a druhé slupce máme dohromady 2, 4, 6, 8, 10 elektronů, ale síra má 16 elektronů. To znamená, musíme přidat další slupku, a to konkrétně již třetí, a v této slupce umístit těch dalších 6 elektronů. V třetí slupce máme také p orbital, který můžeme zcela obsadit párem elektronů, a je zde i p orbital, který budeme obsazovat zbylými elektrony. A protože nám zbylo již pouze 4 elektrony, tak nejdříve do p orbitalu vložíme 3 elektrony každý do samostatného degenerovaného stavu a až potom můžeme spárovat. Tedy až potom je možné vytvořit jeden pár a dva elektrony zůstaly dále nespárované. Tím jsme obsadili všech 16 elektronů do obalu. Nyní můžeme zapsat elektronovou konfiguraci prvku, který jsme měli za úkol, a to byla síra. Nejdříve v první vrstvě jsou obsaženy dva elektrony, proto k síře napíšeme symbol 1, symbol vrstvy, S, symbol orbitalu a dvojka, počet obsazených elektronů. V druhé vrstvě je opět S orbital, tedy 2S2. Ale zároveň je zde i p orbital plně obsazený, proto 2p6. Pokračujeme třetí vrstvou. V třetí vrstvě máme s orbital 3s2.
A také je zde p-orbitál, který již není obsazen zcela, protože nám nevyšlo dost elektronů a máme zápis 3p4. Už nás zajímají jen valenční elektrony a to víme, že jsou ty, které se nachází v poslední slupce. A poslední slupka je zde třetí slupka, to znamená, ve třetí slupce máme dohromady 2 a 4 elektrony, tedy dohromady můžeme říci, že síra obsahuje 6 valenčních elektronů ve slupce S a P na třetí energetické vrstvě. Opět si můžeme provést kontrolu pomocí periodické soustavy prvků. Zjistili jsme, jakou konfiguraci by měla mít síra, tak se podíváme, zda se k síře opravdu dostaneme. Začínáme od první slupky. Zde se rozhodně síra nenachází, protože první slupka má pouze 2 elektrony. V druhé slupce máme dohromady 8 elektronů. To znamená, když sečteme první a druhou slupku, jsme na čísle 10. Síra má však elektronů 16, proto se nemůže vyskytovat v žádném z těchto políček. Pokračujeme třetí slupkou, kde máme prvky sodík a hořčík, ty však mají elektrony v S orbitalu. No a přecházíme ve třetí slupce k P orbitalu. Hliník má pouze jeden elektron v Pčku, křemík 2, fosfor 3, ale síra má v P orbitalu na třetí vrstvě 4 elektrony. Takže naše konfigurace je správná. Tedy závěrem můžeme říci, že elektronová konfigurace síry neboli rozložení elektronů v obalu je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Tedy nejprve se dva elektrony umístily do první elektronové slupky v s-orbitalu, potom ve druhé slupce se obsadilo dohromady 8 elektronů, a to 2 v s-orbitalu a 6 v p. Ale protože síra má 16 elektronů, tak stále bylo nutné obsadit ještě dalších 6. A to ve třetí slupce. Nejprve se obsadili 2 v S orbitalu, zůstaly nám 4 elektrony. Ty se obsadili nejdříve po jednom do P orbitalu a až potom došlo k párování. Protože poslední vrstva je třetí a v ní je 6 elektronů, můžeme říci, že síra obsahuje 6 valenčních elektronů. Jak se uspořádávají elektrony v elektronovém obalu vápníku? V tabulkách si opět najdeme protonové číslo vápníku a to je 20. Tím víme, že v obalu vápníku musí být 20 elektronů. 20 elektronů rozmístíme jako jsme byli svědky v předchozích případech, tedy nejdříve obsadíme první vrstvu 2 elektrony, tedy máme obsazenou zcela tuto vrstvu, více než 2 elektrony se zde prostě nevleze. Následuje druhá vrstva, na této vrstvě může být maximálně 8 elektronů, tedy 2 elektrony v orbitalu typu S a 6 elektronů v orbitalu typu P. Můžeme si zapamatovat, že na první dvou vrstvách je obsaženo maximálně 10 elektronů. Protože však náš vápník má těch elektronů dohromady 20, tak nám stále ještě chybí obsadit 10 elektronů. Musíme jít tedy nutně do další vrstvy a to je už vrstva třetí. Na třetí vrstvě máme zase S orbital a P orbital. Ovšem, jak jsme si řekli v úvodu této videoukázky, tak se zde nacházejí i takzvané D, degenerované orbitaly. Ovšem, pojďme postupně. Vidíte, že obsazujeme na třetí vrstvu S orbital a do něj vkládáme 2 elektrony. Tím máme v současné době umístěno 12 elektronů. Teď nejdříve po jednom obsadíme P orbital a až následně párujeme. Znamená to, že jsme akceptovali Hundovo pravidlo a obsadili jsme v této chvíli dohromady 18 elektronů. Co teď? Další dva elektrony, které nám zbývají do 20, se obsadí do S orbitalu ve čtvrté vrstvě.
Mohli byste namítnout, že jsme zcela vynechali na třetí vrstvě d orbital. To jsme také udělali. Má to svůj důvod. Protože je mnohem výhodnější pro elektrony se nejdříve umístit do s orbitalu ve vyšší vrstvě, než do d orbitalu v nižší vrstvě. Proto zůstane d orbital, který právě je vytvářen na obrazovce. Víme, že d má 5 degenerovaných stavů. Tedy tento p orbital zůstane prázdný, vynechaný právě na té třetí slupce, zatímco na čtvrté slupce bude s orbital plně obsazen dvěma elektrony. Nyní už jen zapíšeme, jak elektronová konfigurace vypadá ne v rozložených elektronech, ale v symbolice. První dva elektrony na první hladině, symbolika 1s2. Další dva elektrony na druhé hladině v s-orbitalu, symbolika 2s2. Pokračujeme p-orbitalem, tedy ten je také plně obsazen na druhé hladině 2p6. Obsadili jsme zatím 10 elektronů z 20. Dalším pokračujícím je vrstva 3, a to s-orbitaly, tedy 3s2 a také 3p6. V této chvíli máme obsazeno 18 elektronů. Na třetí vrstvě se ještě nachází d-orbital, který je však prázdný, protože přednostně se obsazuje 4s a až potom 3d. Tedy můžeme napsat, že zde je prázdný 3d0 orbital, anebo ho tam prostě vůbec do té konfigurace nepíšeme, když se zde neobsazují elektrony. Poslední zápis označuje obsazení ve čtvrté slupce, a to v s-orbitalu, tedy 4s2. Pokud jde o valenční vrstvu, je to ta vrstva, která je poslední, a v tomto nákresu vidíme, že poslední vrstva je čtvrtá, proto můžeme říci, že valenční elektrony jsou pouze dva, protože ve čtvrté vrstvě máme dva elektrony v s-orbitalu. A tím bychom měli uzavřený zápis elektronové konfigurace, včetně zakreslení rozložení elektronů. Musíme při určení konfigurace vždy vypisovat všechny elektrony ve všech vrstvách? Na tuto otázku existuje jednoduchá odpověď. Protože v praxi nás především zajímá poslední, tedy valenční vrstva elektronového obalu, tak existuje i zkrácený zápis elektronové konfigurace, ve kterém zapíšeme pouze konfiguraci, která následuje po předchozím vzácném plynu. Tedy pokud se podíváme na možnosti, buď to zapíšeme úplnou konfiguraci vápníku, jako jsme ji probrali před chvílí, anebo napíšeme symboliku předchozího vzácného plynu, což je argon, a napíšeme pouze elektrony, které následují za argonem. Tedy konkrétně, v případě, že bychom chtěli zapsat vápník, je zde patrné, že předchozí vzácný plyn je argon. Pokud bychom chtěli zapsat wolfram, vidíme, že předchozí vzácný plyn je xenon a potom už budeme pokračovat pouze v následujících elektronech. U například křemíku vidíme předchozí vzácný plyn neon. Zapište zkrácenou elektronovou konfiguraci arzenu. Nejprve zjistíme, že protonové číslo arzenu je 33, musíme tedy umístit 33 elektronů. Využijeme předchozího vzácného plynu, což vidíme, že je argon, a ten má elektronů 18. Pojďme si tedy zapsat elektronovou konfiguraci tohoto prvku. Označíme si arzen, ať víme, v které části tabulky se nachází. Předchozí vzácný plyn je argon, jak už jsme si řekli. A zapíšeme i protonová čísla. Tedy arzen má 33 elektronů, argon má 18. Tedy naším úkolem je umístit pouze elektrony od 18. elektronu. A pro nás je to nejdůležitější, protože právě elektrony, které budou v poslední vrstvě, jsou ty, které mohou za chemickou vazbu.
Přecházíme do čtvrté slupky. Nejprve obsadíme dva elektrony, tedy dostáváme se přes draslík až k vápníku, ale pořád nejsme u arzenu. Přeskakujeme do D orbitalu, kde se snižuje číslo o jednu, proto se objevuje 3D. Docházíme až na konec, tedy všech 10 elektronů se v Dčku umístí. A potom zpátky skočíme zase do P orbitalu, kde je arzen na třetím místě. Zapíšeme i rozložení elektronů, S je obsazeno zcela a v P se umisťují elektrony nejdříve po jednom, až potom párují. A protože máme jen 3 elektrony, tak vidíme, že všechny 3 budou nespárované. V poslední vrstvě, což je čtvrtá vrstva, je dohromady 5 elektronů. Tedy můžeme říci, že arzen má 5 valenčních elektronů, které se budou podílet na chemické vazbě. Zapište zkrácenou elektronovou konfiguraci niobu. Nejdříve zjistíme, že niob má 41 elektronů a ty musíme nějak umístit. Využijeme předchozího vzácného plynu, který má dohromady 36 elektronů. To znamená, těch 36 elektronů neřešíme, předpokládáme, že bychom je dokázali rozmístit a hlavně nás příliš nezajímají, protože se nepodílejí na chemické vazbě. Řešíme tedy všechny elektrony, které následují až za kryptonem. První se v páté slupce objevuje S-orbital. Proto si zapíšeme obsazení elektronů v S-orbitalu, jsou zde 2 a teď máme obsazených 38 elektronů. Ještě nám chybí 3. Přeskakujeme do D-orbitalu, kde víme, že se snižuje hlavní kvantové číslo o jedničku, proto nepíšeme 5D, ale 4D a niob je třetí v pořadí, proto 4D3. Zakreslíme ještě, jak se elektrony v té poslední valenční vrstvě uspořádají v jednotlivých degenerovaných stavech. V S-orbitalu máme 2 spárované elektrony, tam asi nemáme co řešit, ale v D-orbitalu víme, že je dohromady 5 degenerovaných stavů a do nich musíme umístit 3 elektrony. Protože respektujeme Hundovo pravidlo, tak umístíme nejdříve elektrony po jednom. Odtud je bez problému vidět, že máme 3 nespárované elektrony, které mohou být užity k chemické vazbě. Zapište zkrácenou elektronovou konfiguraci bismutu. Bismut má hlavní protonové číslo 83. A tedy je nutné rozmístit 83 elektronů. Využijeme předchozího vzácného plynu, což je xenon, a ten těch elektronů má 54. Zapíšeme si tedy konfiguraci s využitím vzácného plynu, tedy konfiguraci, kterou nazýváme jako zkrácená. Vždy u jednotlivých prvků píšeme i celkový počet elektronů, to proto, abychom mohli provést zkoušku, že jsme opravdu obsadili všechny elektrony. V případě využití vzácného plynu vidíme, že není nutné obsazovat 54 elektronů, které bychom si mohli pomocí úplné konfigurace snadno rozmístit. Za xenonem začíná šestá slupka, tedy nejdříve se elektrony obsadí do 6s orbitalu a pokračuje za 6s orbitalem d orbital. Zde víme, že musíme snížit hodnotu hlavního kvantového čísla o jedničku a tak zapíšeme ne 6d, ale 5d a protože přecházíme přes všechny d prvky, tak se obsadí zcela. Máme tedy 5d10. Jenže pozor, před d orbitaly je ještě F orbital, což je zde napsáno jako lantanoidy, actinoidy. A u F orbitalu musíme snížit hodnotu ne o jednu, ale dokonce o 2. Zapíšeme tedy 4F14. A pokračujeme dále v P orbitalech, které jsou zase na šesté hladině. A bismut je třetí v pořadí, proto 6P3.
Zapíšeme u poslední valenční vrstvy, a to je šestá, rozmístění elektronů, SK jsou zcela uzavřené a u P musíme umístit 3 elektrony. Protože v šesté slupce máme dohromady 5 elektronů a šestá slupka je poslední, můžeme říci, že bismut má 6 valenčních elektronů.